So again, let's stand up, have a shake. Opět postavte se, uvolněte se. One of the things Mother Mary gave me was this recipe, but she didn't say how much and what do we need to do. Takže Marie mi sice dala tento recept, ale neřekla, kolik čeho musíme udělat. How could she when we're all so different? A jak by mohla, když jsme všichni různí? But our essence knows. Ale naše esence to ví. So we're going to use this sway test to check. Takže zase si dáme houpací test, aby jsme to So zjistili. get nice and loose again. Takže se zase uvolněte. Okay. And soft knees. Povolte kolena. Closing eyes, deep breath. Zavřete oči, hluboký nádech. And we make the statement. A uděláte prohlášení. It is beneficial for me to do more meditation. Je pro mě přínosem více meditovat? More meditation. Více meditovat. It is beneficial for me to engage in more prayer. Je pro mě přínosem více se modlit? More divine communion. Více spojení s Bohem? More prayer. Více modlitby? It is beneficial for me to engage in more positive thinking. Je pro mě přínosem více pozitivně myslet? More positive thinking. Více myslet pozitivně? It is beneficial for me to engage in more mastery of my mind, more mind mastery. Je pro mě přínosem snažit se lépe ovládnout mou mysl? Lepší ovládnutí mysli? It is beneficial for me to lighten up my diet. Je pro mě přínosem odlehčit své jídlo? A lighter diet. Jíst lehčí jídla? It is beneficial for me to engage in more body love. Je pro mě přínosem více dávat lásky tělu? More body love. Více lásky tělu? It is beneficial for me to exercise my body more. Je pro mě přínosem více cvičit? More exercise. Více cvičení? It is beneficial for me to engage in more selfless service, more selfless service. Je pro mě přínosem více sloužit, více nesobecké služby? More selfless service. Více nesobecké služby? It is beneficial for me to spend more time in silence. Je pro mě přínosem trávit více času v tichu? More silence. Více ticha? It is beneficial for me to spend more time in silence in nature. Je pro mě přínosem trávit více času v tichosti v přírodě? More time in silence in nature. Více času v tichosti v přírodě? It is beneficial for me to sing more devotional music. Je pro mě přínosem zpívat více duchovní hudby? To sing more devotional music. Zpívat více. It is beneficial for me to listen to more devotional music. Je pro mě přínosem poslouchat více duchovní hudby? To listen to more devotional music.
poslouchat více duchovní hudby. Okay, and when you have your answers, have a seat. Takže pokud máte své odpovědi, posaďte se. Okay, you might want to make a note of what you got a yes for, but how many here got a yes for everything? Takže můžete si napsat, na co máte ano, ale na co má, kdo z vás dostal odpověď ano na všechno? Anyone got a yes for everything? Někdo, kdo má ano na všechno? Ano. If you got a no for things, which I know some of you did, it doesn't mean to stop doing these things, it just means you're doing enough. A pokud jste na něco dostali odpověď ne, neznamená to, že byste s těmi věcmi měli přestat, ale jenom, že děláte dost. For example, when I test for doing more service, I always get a no, I do enough. Například, když já se testuji na službu, většinou vždycky dostávám ne, už dělám dost. What I use this testing mechanism for is if I feel that my life is suddenly having a little less grace. A já tady to testování provádím, když cítím, že v mém životě je trochu méně vznešenosti. Because to me, the mark of a successful life is a life filled with grace. Protože pro mě je známkou úspěšného života život plný vznešenosti. You know when there's a lot of grace that's flowing consistently in your life, then how you're living your life is right for you. Víte, že pokud ve vašem životě cítíte hodně povznesení, vznešenosti, žijete správně. So if for some reason there's less grace in your life, you can just check this lifestyle and see the things you need to adjust, do a little more of. Takže pokud máte pocit, že je toho méně, můžete si udělat tenhle test a zjistíte, co je potřeba dělat. Okay, now who has questions? Is there anyone who'd like to ask anything here tonight? Takže otázky. Kdo z vás má nějakou otázku? Chce se někdo na něco zeptat dnes? Or to add anything? A nebo něco dodat? Máme tady mikrofon. Pokud se chcete někdo z vrchu zeptat, když tak přiběhněte dolů. Yeah, just speak loudly and then we'll translate it in both languages. We have another microphone? Here, stand up. Oh, okay. Shoot, after her. Great. Takže potom. Doufám, že to bude fungovat. Já jsem se Víc na mikrofon. chtěla jsem se zeptat. Na podzim tady byl Andrew Monfort s... Aha, takhle. Slyšíte mě teď? Dobře. Dotaz je, on během 21 dnů doporučuje celou dobu pít vodu nebo bylinkový čaj nebo případně kávu. Říkal, že pro lidi ten první týden, kdy vůbec nepili, bylo by to velmi náročné, že by ta očista, že by mohli se jim dělat kameny a podobně a bylo by to velmi bolestivé. Takže v tom říkal, že se liší od vašeho doporučení. A potom ten poslední týden, nebo vlastně, když se začínají pít šťávy, tak říkal, že také není úplně stejného názoru, že tělo by mohlo být iritováno, protože šťáva už je jakoby jídlo a byť zředěná šťáva, kterou doporučujete, a tělo by vlastně nevědělo, jestli teda má se nastavit na pránickou výživu, anebo jídlo. Jestli jsem to snad řekla tak, jak... No? Je to srozumitelné. Okay. Some people in the world are called to put people through the 21-day process as part of their service. A někteří lidé jsou povoláni k tomu, aby prováděli lidi 21-denním procesem a je to jejich služba. There's a wonderful man in Germany, he's a naturopath. A je tady jeden úžasný muž v Německu, je to... And he has helped a couple of thousand people go through the 21-day process now. A už několika tisícům lidem pomohlo projít 21-denním procesem. The German authorities will not allow him to do it in Germany. They said if he did, they'd take away his naturopathic license. A německé úřady mu to nepovolili provádět v Německu, řekli, že pokud ano, nebude moc dále léčit. So now he does it in Italy. Takže teď to dělá v Itálii. Okay. Then we have people in Brazil. Pak máme lidi
lidi v Brazílii. We have a woman who has a village in Brazil and she's helped nearly 1,000 people also go through the 21-day process. Máme ženu, která má vesnici v Brazílii a už také asi 1000 lidí pomohla projít 21denní procesem. Now, she's changed the process as well. A ona si také ten proces upravila. She insists on taking everybody's mobile phones away from them as soon as they arrive. Trvá na tom, že všichni odevzdají mobilní telefon okamžitě po příjezdu. And she insists that people talk nothing, they're in silence the whole time. A také trvá na tom, že všichni musí být úplně potichu, nesmí mluvit celou dobu. Then we have another group in Brazil. A pak máme další skupinu v Brazílii. And they are helping people go through the 21-day process as well. A ti také pomáhají lidem projít 21denní procesem. But they recommend the taking of ayahuasca as well. Ale také doporučují ayahuasku. Interesting. Hodně zajímavé. So what we're saying to you is there's many versions. To znamená, že existuje mnoho různých verzí. I like the soft approach in the food of gods. Já mám ráda ten pomalý přístup, který je popsaný ve stravě Bohu. But in a moment we're going to give you the best version. Ale za chvíli dostanete tu nejlepší verzi. The 21-day process originally was channeled through in Australia in about the end of 1992. A ten původní 21denní proces byl získaný channelingem v Austrálii na začátku roku 92. It came through with the ascended master Serapis Bey. A přinesl ho Serapis Bey, na nebevzatý mistr. It was brought in by the beings of light as a preparation for people who would be naturally lightening up and moving into a different evolutionary time. Světelné bytosti tento postup přinesly pro lidi, kteří přirozeně odlehčují svůj životní styl. The reason there was no drinking as well as no eating for the first 7 days was so that everything could stop in the digestive system, everything. A ten důvod, proč se v prvním týdnu ani nepilo, ani nejedlo, je, aby se všechno v trávicím systému zastavilo. And with everything stopped, then the light beings would work on our bodies, adjusting our frequencies to handle this flow. A pokud teda se veškerá činnost zastaví, mohou přijít bytosti světla a upravit naše tělo tak, abychom mohli přijímat pránu. Remember, this is angel food. A musíme mít na paměti, že to je andělská strava. The ascended masters don't eat. A na nebevzatí mistři nejí. The angels don't eat. Andělé také nejí. Not physical food. They live on cosmic microfood. Rozhodně nepřijímají fyzickou potravu, žijí z kosmické mikrostravy. It's a rewiring of the whole physical system in a different way. Pomalejší a bezpečnější. Because I found that 7 out of 10 people who read that book with the 21-day process ignore the guidelines. Protože jsem zjistila, že 7 z 10 lidí, kteří si přečetli tu knihu, neposlouchali, co v ní je napsáno. 7 out of 10. 7 z 10. Why? Proč? Because the sort of people that are attracted to this are usually people who are very much in their own mastery. Protože lidé, kteří jsou vedeni toto podstoupit, jsou velmi často svými vlastními mistry. They say, I'm going to do it my way. A řekli, já to dělám po svém. And for most people who are in a good state of self-mastery, it's not a problem. A pro většinu lidí, kteří jsou v dobrém svými vlastními mistry, to není žádný problém. Who is the real master? Kdo je tím pravým mistrem? Your guru within, your essence. Vaše esence, váš mistr uvnitř. Do you need somebody to guide you through the 21-day process? Potřebujete někoho, aby vás provedl 21denním procesem? Someone external to you? Někoho, kdo nejste vy? I always found that strange. Že to vždycky přišlo zvláštní. Why would you give your power away to someone else to guide you through it when you have the most perfect guide inside? Proč byste dali sílu a moc vést vás něčím takovým, když máte toho nejlepšího vůdce uvnitř? So not only do people who read the book change what's in the book and do it their way, but we now have people who are taking others through the 21-day process, changing it into a different rhythm again. Takže nejenom ti, kteří se rozhodli projít tím procesem sami, si ho upravují, ale i lidé, kteří pomáhají dalším, si ho různě upravují. And yet that's their calling, that's their service.
A to je jejich poslání, to je jejich služba. But your service Ale vaše služba is to listen to your inner guru. je poslouchat vašeho vnitřního vůdce. Check before you do anything. Kontrolujte to, než děláte cokoliv. Make that statement, this is for my highest good, and if you get a yes, then do it. If you get a no, don't. Řekněte si to, je to pro mé nejvyšší dobro, pokud ano, pokud získáte odpověď ano, pak ano, pokud ne, tak ne. Because there are so many versions. Existuje tolik různých verzí. There's a Russian version. Například ruská verze. And I like this, it's working well in Russia. A já ji mám ráda, protože v Rusku funguje výborně. The Russian version is simple. Ruská verze je jednoduchá. Firstly, you take one day a week. Začněte jedním dnem v týdnu. And you stop eating. A přestaňte jíst. For one day. Na jeden den. Okay, 24 hours. 24 hodin. Okay, nothing. Nic. Is that easy? To je jednoduché. Very simple. Vážně jednoduché. Now, when you're emotionally, physically comfortable with that, A pokud jste s tím spokojeni emocionálně i fyzicky, add another day. přidejte další den. When you're emotionally, physically comfortable with that, add another day. A pokud jste v souladu tady s tím, přidejte další. Now, there are all these people in Russia that are just eating every second day. No a teď máme v Rusku to mnoho lidí, kteří jedí každý druhý den. It's nothing too drastic. Není to nic drastického. It's giving them social, emotional adjustment time. A mají takhle čas vlastně postupně si na to zvykat. When they're really comfortable with that, A pokud jsou s tímhle spokojení, then they drop off another day. a zase vynechají další den. We have a simple methodology for you to play with. Máme jednoduchou metodologii, se kterou si můžete různě pohrávat. And that is this. A to je následující. It will give you a taste of a different system of operation. Dostanete jakoby vzorek nového systému fungování. Some of you might like to do this experiment. A někdo z vás určitě rád udělá tenhle experiment. Choose one day a week, Vyberte si jeden den v týdnu where again for 24 hours a 24 hodin you don't eat. nejeste. Okay, nothing. Nic. Okay. 1 week later, O týden později, okay, 7 days later, on the 7 same dní day, později, ve stejný den, for 24 hours, 24 hodin, no eating, no drinking. nejeste a nepijte. Just for 24 hours. Jenom 24 hodin. Nothing. Nic. The next week, A týden na to, okay, for the third week, třetí for týden, 24 hours, 24 hodin, no eating, nejeste, no drinking, nepijte no talking. a nemluvte. Absolute silence. Naprosté ticho. Okay. The next week, 4, A další týden, Okay. čtvrtý, for 24 hours, po 24 just for hodin, one day, jenom ten jeden den, no eating, nejeste, no drinking, nepijte, no talking, nemluvte and wear a blindfold. a zakrýjte si oči. Why? Proč? It changes. Well, firstly, it exposes you to what life is like in that rhythm. Hlavně vám to poskytuje zkušenost, jaké je to žít v tomhle rytmu. In March every year, Každý rok v březnu I meet with a group of people in Thailand. se setkávám se skupinou lidí v Thajsku. And this year we did 17 days A tento rok jsme 17 dní and 17 a nights 17 nocí in absolute darkness. strávili v naprosté tmě. No food. Žádné jídlo. Okay? Now many of our people, they come in, they take no food because I don't feed them there. There's absolutely no external light. Že není tam žádné jídlo, já jim nic nepřináším, není tam žádný vnější zdroj světla And many of them stop drinking as well. a mnoho z nich také přestane pít. Now when you deprive the body from all light, including light you absorb in your skin, your brain changes its production of serotonin, melatonin. Pokud v podstatě tělu upřete přístup k jakémukoliv světlu, váš mozek změní to, jakým způsobem produkuje melatonin a serotonin. When you have no physical vision anymore, Pokud nemáte žádné fyzické vlastně vizuální věmy and when you're not taking any energy for digestion, a pokud nedáváte žádné jídlo trávicímu systému, immediately improves your other senses. okamžitě se vám zjemní všechny ostatní smysly. Your ability to read energy fields. Vaše schopnost číst It energetická improves your pole. meditation. It improves your dreaming. Zlepší se vaše meditační praxe a vaše sny.
Now this is another methodology again. A to je zase další metodologie. Okay, so many different methodologies. Je tolik různých metod. You know, there's what Henry says. Je to, co říká Henry. There's what others in Brazil say. To, co říkají v Brazílii. But let's go back to essence. Ale pojďme se vrátit k naší esenci. I'm about to give you the simplest technique ever. A dostanete tu nejjednodušší techniku. Okay. I'm going to share it with you from my heart, and if you like it, let's do it now. A pokud chcete, ráda bych ji s vámi sdílela a můžeme ji zkusit rovnou teď. And remember, as we share this together, it will be officially recorded in the Akashic Records, so you will get the support you need to make this to be true. A pokud to provedeme teď, nesmíte zapomínat na to, že to bude zapsáno v Akáši, takže vlastně budete mít veškerou podporu, kterou můžete dostat. Let's just go back to essence. Pojďme se vrátit k esenci. The perfect guru, the perfect guide. Našemu dokonalému mistru a vůdci. It goes like this. Je to takhle. Firstly, it has to come with a sincere heart. První to musí přijít z upřímného srdce. Essence I am. Jsem esence. If this truly is in my blueprint, pokud tohle opravdu je v mém plánu, to physically live purely on prana this life, abych v tomto životě žil čistě a jenom z prány, then I ask that this unfold. Prosím proto, aby mi bylo odhaleno in the right way, jakým způsobem, in the right time for me, a v tom správném čase pro mě, with joy a s radostí and ease a jednoduše and grace. a povznesení. Ta-da! Tak, hotovo. Is that easy? Je to také snadné, víte? Can it be that easy? Může to být takhle snadné? Why not? Proč ne? Shall we say it together with our hearts? Zkusíme to spolu ještě jednou, z plného srdce. Okay, again remember the power is in the feeling. Myslete na to, že síla je v tom pocitu. So let's say this with sincerity. Říkejte to upřímně. Essence I am. Esence, kterou jsem. I am asking with my heart. Ptám se z celého srdce. If this really is in my divine blueprint this life. Pokud to opravdu je v mém božském plánu pro tento život. To physically live purely on prana only. Abych fyzicky žil pouze z prány. Then I ask that this be revealed to me. Žádám, aby toto bylo odhaleno in the perfect way for me. V dokonalém způsobu pro mě. In the perfect time. V tom pravém čase. With joy. S radostí. With ease. S lehkostí. With grace. A vznešeností. I ask also také žádám to receive all the gifts this essence I am has. Abych získal veškeré dary, které mi esence přináší. Again in the right way, the right time. Opět tím správným způsobem a v pravý čas. With joy and ease and grace. S radostí, lehkostí a vznešeností. Let my pathway be clear. Aby má cesta byla jasná. Let all the support I need come. Aby přišla veškerá podpora, kterou potřebuji. So this may be truth. Aby tohle bylo skutečné. Organically. Přirozeně. Effortlessly. Bez úsilí. This is my will. Taková je má vůle. So it is. Tak to je. So it is. Tak to je. So it is. Tak to je. Just imagining this being recorded in the Akashic Records book of your life. Jenom představte si, že všechno toto je zapsáno do Akáši vašeho života. Your essence is listening, has heard, we are essence. Vaše esence vás vyslyšela, vy jste esence. It can be that simple. Je to tak jednoduché.
Do you really have to do the 21-day process? Opravdu musíte podstupovat 21-denní proces? Maybe it is right for you. Možná ano. But don't do it until you've checked and confirmed with your breath. Ale nepodstupujte ho, dokud jste to neskontrolovali a nepotvrdili si to dechem.